Zahajovací závod, který slouží k otevření takzvaného areálu pevných kontrol na Andrlově Chlumu. Areál pevných kontrol je areál, kde je 20 na pevno vybudovaných kontrol, které slouží k tomu, aby si kdokoliv mohl vyzkoušet kdykoliv orientační běh. My jsme pozvali orientáky z okolních klubů, takže jsou tady orientáci z Chocně, z Třebové, ze Žamberka, z Dobrušky, z Rychnova. Těch je zhruba 50 a zbytek zhruba 20-25 je, řekněme, lajků z Ústí. Počasí je takový aprílový typický, chvilku pršelo, chvilku je hezky, ale to jsme spokojení, a to jsme zvyklí orientáci. 35, 36, 37. To jsem váhala, říkala jsem si, ne, to by mě doma hubovali, tohle je určitě blbost. Tohle je úplně jedno totiž, a tady jako, abych to 34 nešel z nějaký, jako tam bylo mimo, víš to? No, jo, na 30, na 40. Jo, a to bych šla tady po Husníku, podle tý oplacenky a sem. Jo, po vrstevnici. A pak vyšla na štecevičku. Jo, taky tak nějak. Po cestě, no, a tak bych to šmykla. Ty kontroly jsou umístěny celoročně, napevno, to znamená, kdokoliv může kdykoliv si to vyzkoušet. Mapy budou ke stažení na našich webových stránkách www.kobustí.cz. Budou k dispozici v infocentru, budou k dispozici na chatě Hvězdě na Andrláku a na Mendriku. Takže kdokoliv si ty mapy může vzít, stáhnout a tu trať si vyzkoušet. Nemusí vůbec běžet, protože může se jenom projít a ty kontroly si vyhledat.